tohle je vlastně vstup do parkovacího domu. My jsme renovovali dole budovu školy. Prostě areál, tak jsem opravdu pyšnej. My si teď nic neříkáme. Tady v Mladé Boleslavi už 12 let působí velmi úspěšně pan primátor Velaty. A je to na celém městě vidět. Je tady vidět rozumná politika Občanské demokratické strany. Tohle je de facto průtok s jízerou. Opravdu vytahovaný, jak teče jízera. A využívají to lidi, hrají si s tím. Když se stojí už za to pojet na ten parkovací dům, že jak jsme šli zhora, tak to nebylo vůbec vidět, že to něco takového je. To vypadalo, že to je nějaký park na náměstí. A i odsud to vypadá velice pěkně a dotváří to to prostředí toho náměstí. A vůbec bych tu parkovací dům nehledal. Když jsme ho tady stavěli, ten parkovací dům, tak bylo to, že jsme tam našli sklepení, který jsme nevěděli. A teď jsme měli dilema, jestli ho teda zničit a postavit tam jenom ten parkovací dům, nebo jestli ten prostor využít. A udělali jsme tam prostor pro volnočasové aktivity, kde je takový dětský hřiště. Město dbá o zeleň, o parky, stará se o to, revitalizuje je. Musím, že se tady zbouřili občané a měli obavy, že z toho uděláme prostě nějaký městský park. Potom bychom to dokončili, tak byli velmi překvapení pozitivně, že jsme tam zachovali ty přírodní cesty, že jsme tam jenom doplnili nějaký další atrakce. Prostě areál, tak jsem opravdu pyšnej, protože občany na to čekali od mých předchůdců, všichni to slibovali, kdo to nezrealizoval. Se nám to povedlo, načerpali jsme na to i z evropské peníze. Takže z bazénu přijdou tady, něco si dají napití, na terase. Tady jsou vždycky lehávka. V tuto chvíli ten provoz vychází tak, že jsme tak 2 miliony musíme dotovat ročně, což je rarita. A to je díky tomu, že to lidi hodně využívají, to je vlastně pořád. My tady máme návštěvnost zhruba 700 až 800 návštěvníků za den v průměru, což je opravdu taky rarita, sem jezdí lidi z Prahy. Město je i příkladem spolupráce s podnikateli, jak s těmi malými, kterých je plný střed města, tak samozřejmě s tím největším a nejznámějším, kterou je Mladoboleslavská Škodovka. Určitě jsou tady věci, které člověk by třeba udělal malinko jinak, ale nemám pocit, že by tady bylo něco zásadního, co jsme udělali špatně. Já bych řekl, že primátor starosta může hodně zkazit, ale hlavně může hodně dokázat, což je tady vidět na Mladé Boleslavi a na panu primátorovi Velatým, co všechno se dá udělat pro lidi, co všechno se dá za 12 let dokázat, aby město vypadalo dobře, aby se v něm dobře žilo. A to určitě je vždycky zásluha toho, kdo stojí v čele, má vize, nabízí rozumná řešení a dobrou politiku.